Tak čus kamarádi, tady další video. A dneska se povíme o tom. Co nás štve na životě v karavanu. Který věci jsme si neuvědomovali přesně, který něco jsme si uvědomovali stejně, na to nejsi občas připravený. Takže, co nás štve na životě v karavanu. První věc, co mě napadla, co mě až štve úplně nejvíc, co jsme si jako neuvědomili, prostě kolik nás bude štvát, je, když odpojím a připojím ty karavany a všechny věci kolem toho. Takže řeknu vám, třeba potřebujeme odjet tady z toho parku, jo. Občas se probudíme pozdě a musíme odjet třeba v 11, mají checkout, jo. Takže musíme prostě připojit auto samozřejmě, jo. To je prostě proces, protože máme k tomu svůj control hitch, který je prostě tady na zemi, tady mám ten hitch, jo. Takže máš kouly a ještě k tomu máš dvě tyče, které zabraňují tomu karavanu, aby se prostě jakoby hejbal ze strany na stranu, když jdeš po dálnici, jo. Všechno tady to musíme připojit tomu autu, kam je babe. Samozřejmě musíme, tohle z toho musíme zasunout dovnitř ten slide, tady to, jo. Tohle je zase prostě nejvící otrava, musíš prostě vyprázdit všechny hovna, že jo, musíš doplnit čistou vodu pitnou, musíš prostě všechno tady odpojit, elektřinu odpojit tak, ujistit se, že všechno je v pohodě. Oh, you should prostě tell them how we have to drain uphill. Je, tady třeba, když se ti stane něco takového, kdy prostě tady ten odpad oni mají na kopci, jo, což je úplně nesmysl, že ty potřebuješ spát, jo, s tou karavanou, aby to pěkně teklo do odpadu, a oni to mají tady nahoře, jakoby, tak to, jako nevím, co s tím budeme dělat, no, to je jedno. Další věc, všechny tady ty jacky, jo, na to máme sice akusilnou, takže všechny tady ty jacky musíme vrátit, jo, musíme kola připojit, když máme vyndaný, sundaný kola, prostě celý, když máme všechno fakt jakoby takhle venku rozsestavený, kam hněby. Tak to trvá prostě třeba, nevím, no, 45 minut až občas i hodinu, už máme fakt kola uklidit vevnitř nádobí, všechno udělat. Třeba až hodinu prostě ještě někam posuneme, jo. A tady to musíme zapomenout, protože tohle jsme zapomenuli, kam, pojďte se kudou. Tohle jsme zapomenuli jednou prostě sundat. A je to to, aby se ten karavan nehejbal, jenže, jak to je dělaný takhle prostě hloupě, tak no, má ten karavan odjede. Přísahám, no, je takhle s tím nehneš prostě, ale normálně s tím karavan odjede, takže já tady mám ještě prostě kameny do toho, aby se to fakt nehejbal, no. Tak jo, první věc, připojování, odpojování karavanu, prostě příjezd a odjezd někam trvá prostě třeba i hodinu, jo? Další věc, kamarádi, je, když se sedíme v autě, jak mi připomnělo, spotřeba prostě, další věc mi štve, to jsem si asi tolik neuvědomil prostě hned, že spotřeba bude tak strašná, babe, showdem, je to fakt strašný, 4,8 kámo, kilometrů na litr, jo. Představ si to, 4,8, představ si, že potřebuješ ujet třeba jenom, řekněme tomu, že potřebuješ třeba ujet jenom prostě nějakých 1000 kilometrů, tak si to spočítej, kolik to je prostě litrů benzínu, a my tady máme na galony, jak děláme na galony, bum, takže tady v Americe to počítáme ne 100 kilometrů, jako kolik litrů na 100 kilometrů, ale počítáme kolik mil ujedeš na jeden galon, což to asi 4 litry benzínu, takže na jeden galon ujedeme 11,3 mil, jo. Takže prostě potřebujeme na každý 11 mil galon benzínu. Galon benzínu je třeba 3 dolary, víš co? Takže si to spočítej prostě, když jedeme někam přes celou Ameriku, což je třeba 3000 mil, si spočítej, kolik to je strašný kotel prostě peněz, jo. Takže jezdit s karavanem je drahý prostě, že teď se budeme jako posouvat a zůstávat někde na další dobu. Posunout a zůstávat na další dobu, my jsme nepotřebovali tolik benzínu a neničili jsme planetu Zem. Let me get this faster. Zrovna se nám tohle z toho hodí do nového videa, prostě tady ty karavany jsou prostě udělaný levnýma materiály, všechno je to levně, takže se vždycky něco prostě podělá, že musíš vždycky prostě všechny nářadí tady, nástroje, jo. A vždycky poznáváme, jaký nový nářadí potřebujeme, no. Zrovna teď se nám rozbil tady ten hever, který jakoby drží ten karavan vepředu a zvedne to od toho hitche, aby jsme mohli odpojit auto, jo. Takže naštěstí jsme si uschovali tady tu páku, jo. Tak tohle z toho třeba se může stát, jo. A jedeš. Prostě jenom jsem chtěl říct, že je sranda, že děláme video o tom, co já štve o karavanu a zase jsem rozbil tady ten hever vepředu, takže musím ho tady manuálně rotovat. 4,000 pounds. Jedna z větších, kamarádi, je, že je prostě těžký se dostat do svých jakoby úložných prostor, kde máme třeba tady, jo. Tady máme prostě nějaký věci, jo. Pak musíš přejít prostě třeba sem ven,
tady máme věci, jo, a něco se nedá zevnitř jako dostat ven, takže musíš jít ven, obejít to prostě jít dovnitř, jo. A uložný prostor je prostě jeden velký problém, protože musíš fakt jakoby přijít na to prostě, co si chceš nechat v tom RVčku a co ne, protože máš prostě málo prostoru, jo, takže musíš fakt vyřadit věci ze života a musíš být připravený na to, že musíš pořád tady odebykat a otvírat prostě uložný prostory, jo. Takhle tlustý, jo, takhle tlustý prostě jsou asi ty stěny a ty dveře v tom RVčku, takže prostě samozřejmě je problém s izolací, prostě zvuk a teplo, jo, teplo nám prostě uchází vevnitř a v létě zase musíme to tam nechat jakoby vychladit vevnitř, jo, takže venku je prostě vedro, vevnitř pořád to AC musí jet, protože prostě ta kuchyňa tohle je všechna ta izolace, jo, takhle prostě tlustý, jo, a tady jsou ještě tady ty uložný prostory, které mají ještě víc, prostě všude uniká teplo a zvuk, jo, takže když prostě vevnitř něco pustíme na hlas, tak to je všechno slyšet venku, jo, a k tomu ještě celý to RVčko, to se můžeš doma rozhoupat, jo, takže prostě tak, když do toho drknu, tak se to celý houpe, jo, všechno je slyšet vevnitř a ven a když prší, teď vám pustím klip, jo, co jsem natáčel, když pršelo, prostě slyšíš. A já třeba pivo moc nemusím, takže radši víno. Tak to máme sír. Takže když prší, tak musíme televizi dát úplně na maximum, jo. Ani se neslyšíme, když mluvíme prostě. Takže prostě další problém je to, že je prostě strašný hluk a uniká prostě teplo ven, že jo, a samozřejmě v létě zase teplo jde dovnitř prostě. Tanky, jo, nebo nádrže prostě, máme tady nádrže na čistou vodu, na pološpinavou vodu a na špinavou vodu, jo. Takže vždycky musíš hlídat prostě, kolik tam máš vevnitř té vody, jo. Samozřejmě, když jsme jeli v RV parku, jak to tady zapojíme a třeba tu pološpinavou vodu, to je jako voda na sprchování a takhle na mytí nádobí, tak tohle z toho otevřu, no má je ten ventil a ono má je to odtejka, takže to v pohodě, ale jinak prostě musíš hlídat, aby ti něco nepřeteklo, nebo zase když někde třeba bundokem, když nejsme v parku, tak musíme hlídat, aby jsme nevypotřebovali všechnu čistou vodu, jo. Takže pořád musíš prostě přemýšlet, jakoby, kolik máš vody v těch třech nádržích, jo, tři nádrže. Máme tam třeba ukazovatel, ale ten neukazuje to tak dobře, jo, třeba já to vám to řeknu, prostě, když máš tu nádrž na tu nejšpinavější vodu, že jo, to je záchod, když máš třeba toaletní papír, tak ten tam prostě do těch senzorů se dává, jako zasekne, a ten senzor ti třeba může ukazovat, že máš plno, máš třeba i poloprázdno, jo, takže prostě nikdy nevíš přesně, kolik je v té nádrži na tu špinavou vodu přesně. Hluk po ránu je další problém, protože já se budím ráno, já prostě jsem ranní ptáče, prostě ráno vstanu a jsem ready prostě pracovat, dělat cokoliv, jo. Naopak Amy prostě zůstane vzhůru díl než já vždycky a pak musí ráno spát díl, takže máme tady jenom takovouhle záclonu, která vlastně nás odděluje od toho prostě postele za mnou, jo, a od toho prostoru tady prostě kuchyň, vlastně obývací prostor asi, no. Takže tady ta samozřejmě neuzuje žádný hluk taky, takže já musím být prostě strašně potichu a já nejsem potichej nikdy, takže prostě vždycky máme problém s tím, že já ji budím, nebo naopak prostě musíme oba dělat to samý, musíme oba být zhůru a nebo jít spát, prostě nejde to, že tady děláš něco napůl, já tady vždycky jakoby se snažím být potichu, ale jakmile tady prostě jenom dáš pánvičku na plotnu, tak prostě je strašný hluk, jo. Architekti se tady budovali tady to RVčko. Ale kudy se, co tady je za prostor, na záchodu, to je na záchod prostě, kámo. Prostě takhle otevřeš dveře, a oni jsou tady mají nahoře takovýhle prostor, jo. A koni dole taky, dole mají takovýhle prostor, já chápu tady dole, protože tady je ventilace, jo. Takže tady prostě tam to fouká dovnitř, třeba topení nebo tak, fouká tamhle ze zdola a jde to prostě tady pod dveřem, aby se dostalo pěkně dovnitř a asi i nahoře, no, aby prostě tady cirkuloval vzduch pěkně, no. Jenže, kámo, představ si to, že tady sedíš na gauči, jo, sedíš tady na gauči a hned vedle tebe tady záchod, takže ještě jdu na záchod, samozřejmě nám s Amy je to fuk prostě, že všechno slyšet dovnitř a všechno prostě cítíš prostě ven, dovnitř a ven, jo, ale my navzájem je to v pohodě, ale když máme kamarády, třeba jsme tady koukali jsme třeba na Oscary nebo takhle, když když něco koukáme prostě tady na film nebo jdem dovnitř prostě tady chillovat s kamarádama a jenom třeba na záchod, tak to je vždycky, kámo, awkward moment, když prostě tady máš záchod, jo, a tady hned vedle prostě sedíme my, prostě fakt jsi 2 metry od toho záchodu a to znamená takovýhle díry prostě, že slyšíš úplně všechno, jo, a cítíš úplně všechno taky, takže na druhou stranu prostě jsou to fakt dobrý kamarádi, když prostě s nima jsi takhle v jednom RVčku, protože fakt se jakoby stmelíte, prostě ten kolektiv je fakt super, když prostě takhle můžete kolem se dělat cokoliv, když prostě dokážete jít na záchod takhle 2 metry kolem sebe vlastně a je to všechno slyšet, no. Tak jo, to je velký problém vlastně, když máme někdo prostě tady u nás, ale jakoby nám to nevadí, nám dvou, no.
jedna z velkých věcí je, že prostě se nevidíme s rodinou a přátelma. Třeba moje rodina, jako všichni jsou v Čechách, takže pro mě to je to samý, ale třeba i mi rodina a naši vlastně přátelé, kamarádi, tak ty jsou všude po Americe teď a vždycky jsme furt někde jinde prostě, takže nikdy vlastně nemáme kolem sebe lidi, kterým bychom mohli něco podnikat, takže na to si musíš zvyknout prostě a my jsme naštěstí takový typy lidí prostě, kteří nám to nevadí, jsme takový nomádi prostě, že nám to nevadí, že prostě si najít jiný prostě známý, jde vše, tady si někým seznámíme, jde s ním a někam dám, a jo, víš, takhle. Takže prostě nám nevadí, že máme teď známý po celé Americe a nemůžeme se prostě pravidelně s někým vídat, takže prostě pořád máme svoje nejlepší kamarády, akorát prostě jsou daleko od nás, vidíme se s ním jenom málo, prostě občas si napíšem, ale to je jedno, že se prostě někým nevidíš, nebo nemluvíš každý den, stejně prostě můžeš vydržet stejný vztah, prostě stejný přátelství, jo? Ale prostě není to pro každý, chápu, že prostě některý lidi by to fakt nezvládli být prostě od rodiny hrozně moc daleko a vidět jenom prostě třeba jednou ročně. Prostě, musím přestat říkat prostě. Hele, ta moje čeština je fakt hrozná, kamarádi. Já myslím, že teď, jak pojedeme do Čech, sejmí na 4 měsíce, tak se to hodně zlepší, jo? A musím vyhrát výherce, tak počkejte. Minulá soutěž byla. Měli jste napsat dolů něco, co prostě byste chtěli vidět tady z okolí New Yorku, Boston a takhle, jo. A tohle jsem tady viděl, to byl super komentář, já to musím najít. Od Ant.cz, jo, napsal, tak když budete v Bostonu, tak si běž kouknu na Harvard. Kámo, to je super nápad, já jsem nevěděl, že to je kousek od Bostonu, takže na Harvard půjdem, dám se nějaký piknik nebo něco. Budem přesíhat, že tam chodíme na školu, že jsme budoucí Markové Zuckerberkové, já nevím, jak češtině. A prostě třeba tam uvidíme nějaký lidi, prostě, co založí něco v budoucnu, co bude jako Facebook. Jo? Karolina Kratochvílová napsala super komentář. Chtěla vidět prohlídku nějakého místa, například Central Park. Nebo něco cokoliv jiného, prostě taková procházka městem, jo? Hele, Karolino, děkuji za komentář. Tak ty seš Karolinový herce, byli dva, jo? A druhý byl Ant.cz, za ten Harvard. A určitě něco takového natočíme, prostě Central Park 100% budeme, no vlastně nebudeme do kusy, budeme v Brooklynu, ale to je jedno, do Central Parku půjdeme 100% a najdu nějaký zajímavý místa, moje nejlepší vyhlídku, zrovna nejoblíbenější v New Yorku a doufám, že tam začne vykvétat prostě ty rostliny, stromy takhle v Central Parku, jestli jo, tak to bude strašně nádherný, jo. Takže díky, že jste zúčastnili soutěže, já vám pošlu dva pohledy teda tady z Ben & Jerry's továrny a dneska bude další soutěž, kamarádi. Zadání vymyslím a řeknu vám za chvíli. Na začátku jsem se bál, že Kiki to bude vadit, jo, život, Arvíčko, ale v pohodě, dáme jí tady na vodítko, může si chodit prostě v okolí tady a pořád má prostory venku objevovat hrozně moc jakoby prostředí, takže prostě ona je šťastná, než být zamknutá někde v apartmánu v Kalifornii. Jo? Hele, další věc, kamarádi, je parkování, jo, prostě máš tady auto zapojený k přívěsu, že jo, ten přívěs je samozřejmě ještě větší než to auto, širší jakoby a celý je to dlouhý, ten přívěs je dlouhý 23 stop. Jo, 23 stop je ten přívěs a k tomu ještě auto, to má asi 18 stop nebo něco takového, takže dohromady 40 stop, což teď nevím přesně kolik to je, protože 40 stop krát cca, tak krát 3, takže tak 12 metrů, jo, to má celý, to má teda 12 metrů asi, možná víc, ale možná jsem to spočítal špatně, to je jedno, prostě asi 12 metrů a parkovat s tím je teda masakr, samozřejmě řídit s tím prostě ve městech je šílenost, prostě když chceme parkovat někde třeba u obchodního centra nebo tak, což my občas děláme, tak musíme najít 4 místa, jo, vlastně dvě a dvě takhle vedle sebe, jako i dvě naproti a dvě naproti vedle sebe a v tom zaparkujeme klidně, ale jinak prostě se to nedá a klidně se dozadu ještě, tady máme kola, jo, vzadu ještě kola, takže ještě delší to je vlastně než 12 metrů. Takže prostě celý tady tohle je hrozně dlouhý prostě a parkování a řízení s tím někde ve městě v malých místech je masakr. Jo? Co na to říkáš, Kiki, ho? Jo? Jo? Souhlasíš? Internet je další problém, prostě musíme pořád hledat internety všude, jo. Takže mám tady ten Mofi router, jo, od firmy Mofi. A občas to zapojíme do tohohle, když nemáme, když máme elektřinu, no když máme elektřinu, tak je zapojená normálně do sítě, jo. Takže internet máme od T-Mobile tady amerického. A máme sice neomezený data od T-Mobile, platíme asi tak na dvě osoby cca $100, máme mobil, SMSky neomezený a neomezený data, jo. A je to docela rychlý, když najdeš prostě správný místo, takže může to být třeba 40 megabitů za sekundu, ale třeba tady bohužel nemáme signál vůbec na T-Mobile, takže jsme na Wi-Fi toho parku a ta je většinou pomalá, jo. Takže někde prostě třeba LA to může být 40 megabitů, někde to může být 3, prostě nevíš nikdy kolik to bude předtím, než tam dostaneš na to místo, takže to je otrava, takže třeba na 40 megabitech, že ho můžeme normálně dělat úplně co chcem, jo, třeba minulý měsíc jsem použil
250 GB jenom na tomhle routeru, jo. Zbytek jsme použili na mobilech, jo. Takže to je super, že od T-Mobile máme takovýhle plán, který teď už nedělají. Jmenuje se T-Mobile OnePlus International, jo. To je strašně super, ale bohužel prostě nemáš vždycky dobrý signál s T-Mobilem po celé Americe, jo. A poslední věc, jo, to mě napadlo, protože tady teď jsem vám říkal o těch dopisech té soutěží. Poslední věc, kamarádi, je pošta prostě. Pošta je takový otrava. Když potřebujeme si něco třeba objednat z Amazonu, tak se to dá nějak jakoby dopředu naplánovat, poslat to do toho parku, kde budeme, jo. Ale když prostě máme poštu, no, máme dopisy, účty a takovéhle různé věci důležitý prostě, teď mi přišla pošta z daňového řadu a takovéhle důležitý věci prostě nám chodí do Kalifornie a pak nám to přeposílají sem, UPS nám to přeposílá sem a dá se to, ale prostě dostaneš jenom třeba měsíc až požděný, jo, takže pokud jsme dostali nějakou pokutu za parkování, jsme projeli někde nějakou prostě express zónu s tolem, jo, s mítem, tak nám to poslali do Kalifornie a pak jsme vám dostali další pokutu, kterou jsme zaplatili až pozdě. Takže pošta je poslední taková věc, co mě teď napadá, že je otrava, jo? Soutěž, kamarádi, pro dnešek, jo. Soutěž bude, do komentáře napiš, co by tebe štvalo nejvíc? Z těch věcí jsem řekl, nebo ještě napadne ještě něco. Co by tě štvalo nejvíc na tom životě v RVčku, jo, v karavanu? A co bys miloval nejvíc na tom životě v karavanu? Příští video bude o tom, co já miluji na tom a proč my tady jsme se vůbec ještě pořád v karavanu, vydrželi jsme to už přes půl roku, jo? Takže napiš dolů, co by tě nejvíc štvalo a co bys měl nejvíc rád na tom životě v karavanu. A pošlu dvoum pohled, jo, dvoum pošlu pohled, takže napiš to sem dolů, hoď like na tady to video, subscribe, jestli ještě nemáš subscribe, další video bude super, mám super plán, bude ten Harvard, bude pak něco z dílku, no uvidíte prostě. Děkuji, kamarádi, za sledování tady toho videa, uvidíme se příště v dalším videu. So you don't know what you're doing, and the walls are closing in, just remember where we're going. And remember where we've been.